Vítejte u další recenze testy-spotřebičů.cz. Nově jsme pro vás otestovali benzínovou sekačku na trávu Parkside Performance s typovým označením PPBRM 53B2 a hned se pojďme podívat, co je obsahem balení. Samotná benzínová sekačka Parkside Performance, sběrný koš o objemu 60 litrů, mulčovací záslepka pro zadní výhoz, boční deflektor pro boční vyhazování trávy, vodící madlo s nastavitelnou výškou a integrovanou konzolí včetně montážního materiálu, držák telefonu a držák klíče, 6hranný klíč na svíčku, 2 Ah akumulátor, nabíječka baterie a podrobný návod k obsluze. A teď se podíváme na detailní parametry a ovládání této benzínové sekačky. Při prvním pohledu vás benzínový model zaujme prémiovým vzhledem, typickým pro řadu Parkside Performance. Papírově cílí spíš na náročnějšího majitele větší zahrady, než na hobby uživatele s trávníkem o 200 m2. Hmotnost 33 kg u této sekačky Parkside je při zvedání hned znát. Na rovinaté zahradě a s pojezdem ji ale v zásadě vnímat nebudete. Vodící madlo si můžete přizpůsobit k své výšce ve 3 polohách a před uskladněním sekačky ho také velmi snadno složíte. Potěší i praktické držáky na telefon a klíč pro zapalovací svíčku. Před prvním spuštěním do sekačky nalijete přibližně půl litru motorového oleje, například 10W30, který ovšem v balení nenajdete, tak si ho nezapomeňte rovnou pořídit. Hlavní a klíčovou technologickou předností je elektrický start. Motor rozjedete jednoduše stiskem tlačítka na integrované konzoli. Starter využívá 20V 2 Ah baterii z platformy Parkside X20V Team a jedno nabití vydrží přibližně na 150 startů. V případě vybité baterie pak budete muset sáhnout po klasickém lankovém starteru, který je integrovaný jako spolehlivá záloha. V tomto modelu najdete 4taktní motor OHV o objemu 223 cm krychlových a jmenovitém výkonu 3,7 kW. V testu se tento no-name motor ukázal jako velmi slušná varianta. Díky splnění emisní normy Euro 5 patří k úspornějším motorům své kategorie a musíme potvrdit, že nižší spotřeba benzínu byla při testu znát. Průhledná palivová nádrž o objemu 1,2 litrů vám v praxi usnadní rychlou vizuální kontrolu stavu paliva. Se záběrem 53 cm patří Parkside mezi širší sekačky své třídy. Trávník o rozloze 800 m2 posekáte přibližně o 15% rychleji než s běžnou 46 cm sekačkou. Konstrukce nože a žacího bubnu vám navíc umožní sekat opravdu blízko ke kraji. Sekačka je také konstruována jako 3 v 1, kdy můžete využít sběr do koše o objemu 60 litrů, mulčování a boční výhoz. Sběrný koš navíc disponuje indikátorem naplnění. To je sice malý detail, přesto mnohdy u sekaček chybí. Výšku sečení pak nastavujete v 8 krocích v rozsahu 25 až 75 mm pákou na boku sekačky. V testu jsme sekačku pustili na nízký přísklejší trávník, přerostlou trávu a záměrně i na vlhkou trávu, která se ovšem sekat nedoporučuje. Se všemi typy si Parkside poradil překvapivě dobře. Motor držel stabilní otáčky a koš se zvládl plnit opravdu na doraz. Sekačka disponuje jednostupňovým vypínatelným pojezdem na zadních kolech se stálou rychlostí pojezdu 1 metr za sekundu. Velká kolečka fungují v terénu celkem dobře. Materiál by ale mohl být o něco pevnější a díky hladkému vzorku dojde občas na svahu k proklouznutí. Maximální hlučnost je dle výrobce 98 decibelů. V testu jsme se nedostali ve vzdálenosti 1 metr od sekačky přes 89 decibelů. A to je velmi dobrý výsledek. V porovnání s akumodely stejné třídy jste hlukově o něco výš, ale benzínová PPBRM 53B2 vám za to nabídne vyšší kroutící moment a schopnost sekat i horší porost. Čištění žacího prostoru vám výrazně usnadní tryska pro připojení zahradní hadice. Jednoduše nasadíte hadici, pustíte vodu a z podběhu vypláchnete nalepenou trávu za pár vteřin. Tuhle sekačku vyrábí Grizzly Tools, což samo o sobě předesílá solidní zpracování. Za zmínku ale určitě stojí i nadstandardní 5letá záruka, která na trhu s nářadím není úplně běžná. Drobnou konstrukční výhradu máme ke krytu hnacího řemene žacího nože,
který mechanismus kryje jen z malé části. A pokud máte menší nebo členitější zahradu, kde je manevrovatelnost důležitější než šířka záběru, poohledněte se raději po menší variantě Parkside Performance PPBRM 46B2. U téhle benzínové sekačky s elektrickým startem by určitě měli zbystřit ti z vás, kdo hledáte komfort startu bez škubání za lanko, chcete vyšší výkon a jste majitelem střední nebo větší zahrady přibližně od 500 do 1500 m2. Benzínová sekačka Parkside Performance PBBRM 53B2 s akkustartem je určitě podařeným kusem, který vám nabídne 53 cm záběr, 4taktní motor OHV s emisní normou Euro 5 a 5letou záruku. Při ceníkové ceně 8999 Kč jde o velmi dobrý poměr cena-výkon a my vám její nákup můžeme s klidem doporučit. Více informací z recenze benzínové sekačky Parkside hledejte na stránkách www.testyspotřebičů.cz. A pokud se vám recenze líbila, díky za každý odběr, sdílení i palec nahoru.